Dobrý večer, dámy a pánové. Vítáme vás u pravidelných VIP zpráv televize Očko. Dnes naprosto zásadní událost. Největší celebrita českého rybníčku Michal Šašek slaví pouhých 50 let. Pouhých? No skutečně pouhý. Na to, co tato osobnost dokázala, je takřka neuvěřitelné, že to stihla za pouhých 50 let. Důležitý je určitě říct, že obec Svinaře už od rána vře a prý se chystají na párty největší hvězdy světového showbiznesu. A já už tady dostávám informaci, že se obyvatelé této skutečně, že se obyvatelé této vesnice už bojí, protože všechny předchozí události, které pan Michal pořádal, byly naprosto zdrcující a fatální. Má přijet i světoznámá kapela Kiss. To znamená, pojďme se podívat, jak by to tak mohlo vypadat.